jsem moc ráda, že jste dorazili. Děkuju za to. Tady kolega už mi trošku představil a já abych, já jsem hrozně nervózní, ale abych tady nějak objasnila, co tady budu povídat nebo co se vám budu snažit trošku předat, tak je to, proč vůbec osobní styl je důležitý a proč bychom se mu měli věnovat. Já jsem přesvědčená o tom, že osobní styl, díky osobnímu stylu můžeme být úspěšní ve všem, co děláme. Naprosto ve všem, ať je to prostě kariérní růst, ať je to osobní, ať se nám prostě daří úplně ve všech sférách, tak můžeme se tím pomoct právě osobním stylem. A já jsem si tady připravila takovou prezentaci, kdo patě oblíká, kde jsem si půjčila takový dobrý slogan, který se mi líbí a přijde mi výstižný. Without saying a word, the silent power of style. Je to o tom, není to takhle. Když máme osobní styl, tak bychom měli prostě vnímat to, jako to, co je pro nás důležitý. A neměli bychom prostě... Ježiš, já mám hrozný okno. Já jsem prostě chtěla jenom říct, že když... já se musím podívat do těch těch. Pardon. No, tak ještě jednou. Jde o to, že když prostě se oblečeme nějak, kde jsme si sami sebou prostě v tom, jako jsme s tím v pohodě, jsme si tím jistý, tak vyzařujeme určitý sebevědomí a i takovou jako rezonanci, která funguje prostě jako i s tím, co se nám děje. Jo, jako ono se to hrozně podceňuje. Mně přijde, že když prostě jdeme na schůzku, tak si vezmeme jenom něco, co prostě nám třeba přijde pod ruku, ale neuvědomujeme si, že tím prostě se nám třeba ta schůzka nemusí povíst. Jo, protože když vezmeme prostě, já to znám od klientů z vyprávění, když se prostě oblíknou, že ráno, jo, tady něco tohle, a vezmu si prostě tílko, přesto tričko, nebo košily, sako, džíny, a teďko jakoby nekladu na to důraz a nemám prostě kvalitní třeba materiál a střih, tak prostě necítím se tom dobře. A v tom okamžiku prostě nevyzařuju takovou jistotu a ten náš jakoby třeba partner začne s náma nějak polemizovat, jo? Nebo prostě diskutovat, vyjednávat. Naopak, když prostě si na tom dáme záležet a to, co prostě na sobě máme, odpovídá tomu, co my děláme, to, co prodáváme, tak najednou prostě máme sebevědomí a ten proti nám nemá vůbec prostě proč s námi o tom diskutovat. Tak to si myslím, že je největší síla toho, proč bychom si měli dávat, záleží na tom, co oblíkáme nebo jak se oblíkáme. A jak si vytvořit vůbec osobní styl, tak je to za mě, jako ze zkušenosti, tak prostě když přijmu svoji postavu takovou, jaká je, tak mám vyhráno. Ono je to teďko jako fráze, ale setkávám se s tím strašně často, že člověk se nějak vidí a podle toho se oblíká. Naproti tomu, kdyby si přiznal, jo, tak prostě mám třeba kratší nohy, tohleto, tak si prostě vemu správnou dílku kalhot a mám vyhráno. Jo, je to jenom o tom prostě, že se mám přijmout takový, jaký jsem, nemám se hodnotit a potom se s tím naučím pracovat. Já tady mám ukázku, jak ano a jak ne, tak ta vlevo, ta blondýna, tak ta to vychytala, jo? Ta prostě ví, že, jo, že vůči svý postavě si může dovolit to, co má na sobě, naproti tomu Jitka Čvančerová, ta to vůbec nevychytala. A vidíte, že ten dojem je prostě obrovský. Myslím, ten dojem jakoby z toho... Přepneme. Tady ta levá fotka je té z Prahy, to jsem měla tramvají a narazila jsem na to. Bylo by to v rámci možností v pořádku, ale prostě ten kluk byl stejně vysoký jako já a měl prostě dlouhý rukávy, ohrnutý kalhoty, jako vůbec mu to nesedělo. Takže on vlastně měl tu myšlenku hrozně dobrou, ale byl to prostě hrozný ve finále průser. A on sice jel třeba na nějakou prezentaci nebo na něco, ale prostě když mu to nesedělo, tak byl v podstatě prosmích. Jo, to je takový hrozně, jako hrozně tenký led. Naproti tomu ten týpek s tou čepicí, tak ten prostě přesně ví, co mu sedí a má to na háku. A myslím si, že i ten dojem z nich je takovej, že jo, že prostě nevím, jestli nalevo byste s ním vyjednávali o velkém biznise, ale ten prostě napravo, tak ten je s tím hodně v pohodě. Jo? A nediskutovali by, kdybychom s ním nějak výrazně. Takže určitě to je jako důležitý. Potom si myslím, že by člověk neměl kopírovat ostatní, ale hledat svůj styl. To znamená na jeho životní styl, na jeho typ postavy, na jeho osobnost.
setkám se hodně s tím, že prostě je, to by to sluší, to chci taky. Ale to prostě není funkční řešení, protože to, že to sluší někomu, neznamená, že to bude slušit mě. Jo, takže prostě vnímat to vůči sobě, ale nechat se prostě inspirovat ostatníma. Takže já třeba, když něco vidím, něco se mi líbí, tady jsem přinesla třeba svůj moodboard, co jsem měla na zdi nějakou dobu v podnájmu. A já si prostě vytrhávám všechno, co se mi líbí, dělám si takovou inspirativní složku a podle ní prostě jakoby si sumíruju, jaký je vůbec můj styl, co se mi tam opakuje. Jo, takže vy pokud byste prostě chtěli si jako přijít na to, jak se ten osobní styl najít, tak je to velmi jednoduchý. Vlastně nechám se jenom inspirovat a sumíruju si to na jedno místo a pak se z toho dělám takovou, jako takovej, já nevím, nějaký rozbor. Jo. Takže určitě jako ta inspirativní složka je důležitá. Můžeme provokovat detailama. Je to o tom, že vlastně my můžeme nosit jednoduché věci, ale můžeme to dělat po svém. Já si myslím, že jsem toho zdárný příklad, že prostě s těma věcma, které se běžně nosí nějak, se může hrát i jinak. A to je třeba to, co mě baví, ale rozhodně bych to nedoporučila prostě svým klientům, ne každému rozhodně. Takže ta hra v detailech je silná. Dále můžeme kombinovat jednotlivé prvky. Nemusíme se toho bát, já se s tím setkávám, že prostě je, tyjo, já nevím, jestli můžu mít kostky a kostky. Určitě jo, jako chce to s citem, ale zároveň myslím si, že v tom je obrovská síla, že když se to podtrhne, tak prostě ten outfit je úplně peckovej a může se s tím člověk hodně vyhrát. Takže určitě nebojte se kombinovat teďkon. Úplně už zapomeňte, když nosíte kravatu a kapesníček, takže to musí být to samý. Vůbec. Naopak, v dnešní době noste odlišní materiály, noste odlišní třeba vzory. Jo, často se teďkon, nebo setkávám se s tím, že není úplně člověk obeznámený s tím, že třeba proužky jdou, já nevím, třeba s květinovým vzorem, s jemnýma kytkama. Jo, chlapi se toho bojí, ale ono to vypadá hrozně dobře. Ne každému třeba, každý by to na sobě snesl, ale ten, kdo jo, tak s tím udělá velkou parádu. Takže určitě kombinovat, v podstatě nekombinovatelný, ale s citem. No a když už máme na sobě v oblečení, tak je důležitý pro mě, nebo aspoň z mýho hlediska, tak aby celý ten look vypadal jako celistvě, to znamená i vlasy a make-up. Já si myslím, že kdybych já se tady teďko neučesila k tomu adekvátně, tak prostě tak taky na vás třeba budu působit jinak, kdybych si udělala nějaký večerní účes, tak budu zablázna. Je to jenom o tom, že prostě jakoby vytuším, na jaký typ akce jdu a prostě co se ke mně hodí, v čem se cítím dobře a to potom jakoby pak můžu fungovat, jo, ale když bych prostě se, já nevím, zmalovala jak na ples, tak prostě to fungovat nebude. Když už jsme si našli tu inspirativní nějakou, jakoby nějaký svůj styl, který si myslíme, že to je ono, tak my si můžeme vytipovat svoje jako základní kousky, které mají pro nás význam, který nosíme. Já nevím, jsou to třeba džíny, tričko, sako, podle prostě toho, co dělám a čím se zabývám. A když už je máme, tak doporučuji investovat do těch základních věcí. Jo, ono je to totiž o tom, že spousta lidí, když už si tu věc najde, tak prostě rád, že se mu to třeba líbí a vůbec nekouká na to, z čeho to je, nebo prostě jak dlouho by to chtěl mít. A já si myslím, že když už se věnuju tomu, věnuju svůj čas nad tím, že se zamyslím a že jdu do toho obchodu, tak když už to koupím, tak by mi to mělo vydržet. Jo, není to o tom, a já v tom nevidím vůbec prostě smysl koupit něco nekvalitního. Tady jsem vytvořila, já nevím, jestli už sledujete třeba můj blog, nebo jestli jste na něj narazili, tak na něm můžete se dočíst článek Správný základ je klíč k úspěchu. A je to článek, který jsem vytvořila právě o základních prvcích smart casual šatníku pro ženský i pro chlapy. A jsou tam prvky, které si myslím, že jsou tak univerzální, že se dají snadno kombinovat s dalšími věcmi. S dalšími věcmi a že to je prostě takový ty stavební kameny. A to jsou zároveň i prvky, které si myslím, že zrovna do nich by se mělo investovat. Jo, takže třeba kožená kabelka nebo kožený boty, vlněný svetr propínací, džíny s elastanem, prostě dobrýho střihu, třeba Wrangler dělá nebo levisky, ty jsou takový stálý.
A jo, jakoby rozmyslet si, že když už ty věci prostě budu pořizovat, tak aby byly kvalitní. Právě o tom mluvím, tak ta kvalita je důležitá. Jak to poznáte? Přírodní materiály. Volte přírodní materiály, bavlna, já nevím, třeba na košili, žádný polyester, co se upečete prostě, jo. A já se s tím setkávám hrozně často, že jakoby taková ta modní negramotnost právě jakoby, já nevím, díky tomu prostě, že ty věci neznáme, tak si prostě ten šatník úplně zasekáme věcma, který potom ani nechceme nosit. Takže to je takový jako začarovaný kruh. Když si prostě dopřejeme vlněný sako nebo vlněný oblek s acetátovou počívkou, tak je to prostě super a nechcete nosit v podstatě nic jiného. Jo, to samý prostě, já nevím, úplně se vyhnout ideálně jakoby směskám materiálu, přírodní umělej, třeba je to typický bavlna, já nevím, s polyesterem, prostě nějaký jenom vršek, nebude vám to fungovat, bude se vám to žmolíkatět, když to budete nosit a máte jistotu, že to třeba máte tak na půl roku, na díl ne. Takže určitě za mě přírodní materiály, kožený boty třeba, investovat do nich, já vím, že to stojí prostě dvakrát tolik, co třeba nějaký obyčejnější. Ale když už se je prostě koupím, tak abych je prostě měla třeba aspoň 2 roky, jo, když se o ně umím starat. Další prvek, který si myslím, že je dobrý v rámci osobního stylu, zvlášť teda asi u holek, nevím jak chlapi, ty možná s tím úplně nebudou stotožený, tak je šerování šatníku. Já to dělám hrozně často a prakticky teď mám na sobě přítelovou košili a ségry džíny, kalotky a boty jsou moje, jo. Ale je to o tom, že prostě my jakoby máme potřebu jako mít hrozně věcí, ale zároveň prostě nevyužijeme. A já jsem prostě zastáncem toho, že když prostě impulzivně chci něco, tak si to můžu půjčit. Neříkám mít doma věci, které vím, že unosím, ale zároveň, když prostě mám najednou, tyjo, teď jdu na akci a potřebuju něco, tak si to prostě půjčím. Jo? Myslím si, že to má prostě význam a že i u holek je to oblíbený. Jo? Já si půjčuju od nich, ale zároveň jsem ochotná i půjčit někomu druhému, ale vracíme si to navzájem. To je takový docela dobrý, i když občas je to těžký. No? Když už máme daný dohromady, kolik věcí prostě, nebo když jsme se s tím dali jakoby záležet, tak apeluju na to, aby se ty věci udržovaly prostě nějak smysluplně doma. To znamená, nemám to tam halabala, tak jak bych prostě, nevím, si to tam jindy jako mrskla, ale dávám se na tom záležet. Je to z toho ohledu, že když si sestavím ten šatník tak, aby jakoby mě fungoval, tak já prostě za prvý ty věci nemám pak okoukaný a za druhý jako snadno se oblíknu. Jo, jako znám to od sebe, že když si na tom nedám záležet, tak prostě pak tam akorát říkám, ty verť, já nemám co na sebe, ale když si prostě na tom dám záležet a mám to, já nevím, mně se třeba vyplatilo, že si to skládám podle stylu, já nevím, třeba volnočasový, tam nosím ráda barevný mikiny, trička, a já mám prostě ve skříni, že mi visí normálně mikiny, vedle toho mám prostě trička, který se mi k tomu líbí a džíny. A pak, když ráno jdu, tak prostě si řeknu, co mám za program, tohle. A už jakoby sáhnu a snadno se mi rozhoduje. Když si to prostě naskládám tak, že mám jenom svetry, jenom kalhoty, tak prostě to jakoby je to náročnější pro to kombinování a rozhodování. A já si tu práci ráno chci usnadnit. Takže z toho důvodu doporučuji jakoby mít to aspoň podle těch stylů a ideálně i podle ročního období. Jo, my na to, myslím si, nebo setkávám se s tím, že se na to hrozně zapomíná a nechávají se věci celý rok v šatníku a potom mám prostě pocit, že jakoby nemám, já nevím, že už mě to nebaví, že to mám okoukaný, přitom prostě fígl jenom v tom, že když si prostě ty zimní věci, teďkon třeba, jsem to dělala, že když si ty zimní věci jakoby odstraním a dám se je někam na, úplně jako do úložného prostoru, tak já se na ně za ten půl rok na ně těším, jo, takže to není potom, pak jsem i překvapená, je, ty mám tohle, to je super, ale když je tam celoročně vidím, tak si říkám, ty už zase tady tu bundu, jako jo, to je prostě, a hrozně tím ušetřím hlavně, jo. Já jsem si to u sebe vyzkoušela, že když jsem si ty věci nechávala všechny jako pelmel, tak prostě si třeba říkám, no, tady to už znám, to už mě nebaví a tohleto. Naopak, když jsem si to schovala, dala jsem si tu práci, tak pak prostě jsem byla naopak překvapená. Jako říkám, ty, to super, to se mi líbí, na to se těším. Takže vám to hrozně ušetří peněz, to mi věřte. Jo, to je právě to, co jsem mluvila o tom efektivním šatníku. Já budu na to psát i e-book, tak potom, kdybyste měli zájem, tak se můžete na mých stránkách a na blogu bude potom ke stažení časem.
A co by nemělo chybět ve vašem šatníku? Rozhodně pánům oblek. Já dávám hrozně ráda za příklad Jamesa Bonda, protože s ním nikdo nediskutoval a to nikdo nevěděl, jaký má zbraně v rukávu, ale on vypadal tak sakra dobře, že prostě si z toho všichni sedli na zadek. Jo, to je, je to hrozně mocný. Já nevím, jestli znáte power dressing pojem. To je vyloženě i jako se dělá výzkum na to, jak působím jakoby ve formálním oblečení, jak můžu prostě toho druhýho jakoby, ne odstřelit, ale prostě jak můžou oni mít ze mě respekt. A v ten okamžik prostě máte vyhráno, když se to podchytí, jo. A to vám neodolá, věřte mi, jako žádná ženská a žádný obchodní partner. Jo. Ono totiž, když přijdete na schůzku v obleku, který vám nesedí, nebo je nekvalitní, nefunguje třeba starýho střihu, prostě není to jakoby na vás, tak to prostě je průser. Jo, jako ono jde o to, že vy můžete tisíckrát prostě mluvit o vašem produktu, můžete prostě obhajovat se s vaší skvělou práci. Já věřím tomu, že ta práce je skvělá, ale vy v okamžiku, kdy nebudete vypadat adekvátně tomu, co prodáváte, tak vám to nikdo neuvěří. To prostě je, já mám za sebou několik takových jakoby výsledků, kdy jsme se s klientem podle typu schůzky na tom dali záležet a on prostě udělal jakoby fakt dobrý obchody a bylo to právě tím, že věděl, že mu ten oblek padne, byl si sám sebou tím jistý a prostě i ten, jakoby, ten partner obchodní mu to dal, prostě on jo, OK, nemám s tím problém, protože on mu to jakoby naservíroval a já si myslím, že v tom je obrovská síla právě toho formálního oblíkání. Já nevím, jestli připravila jsem si právě i, jak by měl správný oblek vypadat. Já věřím, že to tady spousta lidí už bude znát, ale přesto to zopakuju. Tak kde myslíte, že by měly končit rukávy u saka, pánové? Víte to? Super, super. Tak máme prvního. Správně. Správná dílka rukávu by měla končit, jak se vám tady láme zápěstí, jo? Tady jakoby nejdíl. Ono teďko v dnešní době ty střihy jsou jako trendově úzký velice a čím užší i ty nohavice, tak tím kratší můžou být. Jo, takže délka rukávu by správně měla být přesně nejdýl tam, kde se nám láme zápěstí, klidně i kratší a určitě by měla koukat aspoň centimetr manžety od košile. Jo. Když se vám prostě stane, že třeba když si vezmete košili přes to sako a budete, jako nebude vám to tam vykukovat, tak je vám většinou malá ta košile. Jo, jakoby záleží. Já vždycky potřebuju to na tom klientovi vidět, ale obecně zkuste to prostě hlídat, protože to je prostě věc číslo jedna, která je na vás fakt vidět. Ono se to nezdá, ale je. Další věc, která je hrozně důležitá, kterou si potřebujeme ohlídat, když se oblíkáme do obleku, tak je dílka nohavic. Ideálně, znovu, čím užší prostě nohavice, tak tím kratší můžou být. Už dávno neplatí, že máme, tak se říkalo dřív, ne, že se to má 2 cm nějak od podlahy mít, ta dílka nohavice, tak vůbec. Teďkon, on to tam má vidět dobře. On to má tak ideálně do poloviny paty, a klidně, i jako vejš, jo. Normálně nebojte se toho, oni jsou k tomu předsudky, že ježiš, to je mi krátký, nebo prostě, tyjo, když si sednu a budou mi vidět ponožky, ale to je dobře, jo, takže určitě jistotu máte, že máte správnou dílku rukávu nohavic, když máte tam jeden zlom vepředu, jo. Takže tady jako aby to bylo jednou trošičku nalomený, on to tady má trošku vidět, jo, jakože tady to není úplně rovný, tak to je taková ta nejstandardnější asi dílka. Co myslíte, který knoflík se zapíná a který rozepíná u dvouřadýho? Který se zapíná? Pecka, super, děláte mi radost. Přesně tak, horní se zapíná a rozepíná se spodní. Vždycky, jo, když byste měli trojřadý, jakoby tři knoflíky, tak ho zapnete jenom ve prostředku. Může se to, jo. Ale je to takový nejstandardnější typ obleku nebo typ saka, který prostě člověk nosí. Kravata už dávno nemusí a hlavně já bych řekla, že až nesmí ladit s kapesníčkem. Dělá se to, dřív se to nosilo, že prostě sety se kupovaly a teďkon tam bylo divné i prostě to už vůbec, jo. A ideálně hedvábná. Když bude z polyesteru, bude vám klouzat ten uzel,
Jo? Tak, ale když uděláte z hedvábí, normálně si jako hedvábnou kravatu koupíte, uděláte z toho uzel, tak máte jistotu, že vám bude sedět. Jo? Tak, jako, a zase je to přírodní materiál, takže to je takový jako na furt. Košile, ta by vám neměla být příliš malá, aby vám to jakoby upínalo krk. Pardon. Ale ani by vám neměla odstát tak jako na jeden prst, jo? Jako tak, aby vám to bylo pohodlný. Ty mám taky efekty kouzelný. Holky, holkám doporučuji při formálním oblíkání, když jdete na schůzku, využijte toho, že jste baby. Chce to s mírou, ale myslím si, že point je v tom, prostě ano, děláme biznis třeba, ale zároveň máme obrovskou sílu v tom, že jsme ženský. Pardon, ale já si to myslím. A když prostě si vezmeme košili bílou, úplně klasickou, k tomu pouzdrovou sukni, podpatky, tak prostě bude to pecka, bude nám to slušet. A když tomu vezmeme třeba nějaký náramky nebo barevný nechty, tak se to jakoby doladí. Jo? A myslím si, že v té formální módě máme výhodu, víc než chlapy, že my v tom můžeme víc prostě jakoby být kreativní. Jo? Můžeme mít třeba pánský kalhoty, košily nebo halenu, k tomu podpatky, můžeme to víc střídat. Je pravda, že ty kluci by měli prostě správně mít, že jo, oblek tmavě modrej, to asi víme do 18. hodiny, a nad 18. hodinu černej. Jo? Takže kluci, pokud chodíte na schůzky během dne v obleku, tak klidně šedivej nebo tmavě modrej, ale vůbec ne černej. Jo, jako mě dává vždycky hrozně práce to klientovi vysvětlit, že jako opravdu ten černý prostě přes den ne. Ale vypadá to hrozně dobře. A naopak, když se vezmete tmavě modrej, bude hodně tmavě modrej, tak vy ho užijete i večer. Jo, není to jenom jakoby na to denní užití. Ale černý opravdu jenom podle až nad to 18. hodinu. No, když už jsme dali dohromady celý ten nášetník, tak bych vám ještě poradila, kde to nakupovat. Klasika, buď nejvíc dostupný fast fashion řetězce. Nevím, jestli víte, fast fashion řetězce, to je, že jo, H&M-ko, Zara, CAčko, a nevím, kam chodíte nejčastěji třeba nakupovat vy, jestli v Plzni tady seženete. Já třeba s tím mám takovou jako horší zkušenost, že mi to dá práci a spíš chodím do Prahy. Nevím, jestli nakupujete v Plzni, spíš v Praze. Já jsem si to myslela. Každopádně fast fashion řetězce jsou dosažitelný, jsou všude kolem nás, za mě to není moc udržitelný způsob věcí, když už si je pořizuju. Myslím si, že bych chtěla dát vždycky priority to, co je dobrý, do čeho investovat, a to, co si můžu koupit ve fast fashion řetězci. Jo, dám příklad. Třeba ten oblek, tak ten bych doporučila minimálně něco jako... Když bych řekla kompromis mezi fast fashion a bespokem, což je jakoby nejvyšší kvalita, tak třeba Made to Measure. To dělá třeba Le Premier, určitě znáte, oni mají jako hodně dobrý online kampaně. Tak Le Premier dělá na míru, ale je to vlastně, že máte nějaký prostě třeba 20 střihů, vy si vyberete, který vám sedí, oni vám ho na míru upraví. To je takový kompromis, to už je lepší konfekce. Naproti tomu třeba tričko. Já chápu, že prostě triko člověk chce střídat, je to prostě věc, která je taková jako, že za rok a třeba už to potom nechci nosit, už to vyměním, tak to prostě v tom fast fashion řetězci kupte. Jo, to si myslím, že asi není nic proti něčemu, ale tě bavlněný aspoň. Takže Made to Measure, to je taková zlatá střední cesta, takový krok od konfekce klasický po úplně tu nejvyšší krejčovinu, kterou já třeba mám ráda, protože za mě to jsou prostě dobře investované peníze. Tak je to bespoke. A to vlastně je v podstatě ruční šití na vás. Dá se tam ušít prostě všechno, oblek, sukně, kalhoty, košile, ale... Je to jakoby takovej, je to jiný, než když jdete a koupíte si to hotový. Musíte počítat s tím, že sice prostě budete to mít na míru, ale bude vám to trošičku trvat, jo. Já si myslím, že se do toho vyplatí investovat. Můžete si tam prostě vymyslet úplně, co chcete, a máte to na pořád. Opravdu, jako když se o to umíte starat, tak ta investice se vám tolikrát vrátí, že to, co si koupíte v konfekci, mezi tím čtyřikrát vyhodíte. Jo? A v tom prostě pro mě, když už to třeba s klientama řeším, tak my se rozhodujeme, do čeho prostě investujeme a do čeho ne. A to si myslím, že jako je takový... Je to na každém. Já vždycky s klientama říkám, že
oni se rozhodnou, do čeho ty peníze dají, ale já jim doporučuji přesně jakoby vymezit si, jestli bundu snesu, že ji mám párkrát, tak prostě nepotřebuji, aby byla třeba, já nevím, vodě odolná, ale když prostě je to takový to, co nosím furt a běhám, třeba nemám auto, tak běhám prostě MHDčkem po Praze třeba, tak prostě by bylo dobrý, že jo, do toho investovat. Made to measure, tak to je právě v tom, že... Ale to made to measure je taky, jestli by vezmou z jedné míry a šijou na míru. Určitě, tak jenom, nevím, jestli byla se otázka, tak rozdíl mezi made to measure a bespoke. Tak made to measure, ano, oni vám to udělají na míru, ale ten střih není originál na vás. Ono je to třeba, když si představíte sadu 10 střihů a vám sedí střih 2, tak oni vezmou střih 2 a na vás ho upraví. Ale není to tak, že se udělá na vás nový střih a to třeba ten bespoke dělá. Tam prostě přijdete a máte v podstatě osobního krejčího. Jo? Že on veme a na vás udělá střih a pak už se jde první zkouška, druhá, třetí, podle toho, co to je. My jsme třeba takhle dělali teď smoking, klient neměl konfekční postavu a prostě vyplatilo se mu, že to nosí třeba 4x do roka. No a on, když půjde a za 6 tisíc to půjčí na jednu akci, tak jsme to spočítali, že vlastně se mu to vrátí a má to na míru a má to i jemu vlastní, že jo. Takže a má to hlavně z hedvábí a prostě ze všech materiálů. Takže určitě myslím si, že to MTM-ko je dobrý, že to je takový mezikrok právě. Jako mezi tou úplně levnou konfekcí a mezi tím nejvyšší krejčovinou v podstatě. Asi bych se rozhodovala podle toho, jak často to nosím. Jo? Když bych v tom byla celý den a věděla bych, že prostě jsem nějaký ředitel třeba a potřebuji opravdu celý den fungovat v obleku formálně, tak rozhodně ten bespoke se nám prostě investicí vrátí. Ale když to prostě potřebuju párkrát na schůzku, dvakrát, třikrát do týdnu a zbytek jsem třeba smart casual oblečená, nevím, džíny a jenom blazer jako sako samostatný, tak to prostě můžu si vzít to MTM-ko, jo. Naopak je to rozhodně lepší než jenom konfekční jako formální móda. Takže klidně, jestli máte k tomu nějaké otázky, jestli vás něco napadá, ani nevím, kolik je hodin. To uteklo. Napadá vás něco k tomu, chcete se zeptat? Ještě můžu dát. Takhle, ještě to překliknem. Já jsem ještě tady přinesla ukázat, podělit se s váma o můj inspirační moodboard, když jsem hledala já svůj styl. Byl to dlouhý proces, můžu to nechat kolovat. Měla jsem to nalepený ve skříni a koukala jsem se na to vždycky, když jsem se oblíkala. Jo, můžu rozhodit. Jo, to rozpošlu. Je to i zažloutlý, jo, já jsem to měla nalepený uvnitř. A hrozně se mi vždycky sem nadávala, jak to, že to ještě doma nemám. Mohla by si prosím tě popsat, já to teda vím, ale nechám to s tebou mohlem, jak pracuješ jako s klientem, když začínají říct, že jste nový klient, to ne? Jo. Jako fashion coach, jak to vlastně vypadá, protože... Že to asi není tak samozřejmé. Tak já vím, že tam jsou nějaké záležitosti, ale je to zajímavé, jak se... Jo. Tak já zopakuju otázku, jak pracuji s klientem v rámci fashion coachingu. Tak většinou, nebo takhle, po každý trvám na osobní schůzce, kde se prostě s klientem potkáme a tam v podstatě zjistíme, jestli spolu jsme schopní fungovat a nebo ne. Když prostě, já se tam vyslechnu vždycky takový ty klientovo přání, co by třeba, proč mě vůbec kontaktoval, nebo co by chtěl na sobě měnit a v podstatě potom to je tak, že já vždycky jako se snažím mu prostě přijít na nějaké řešení. Nedělám to úplně tak, že když on má pocit, že tohle to nutně potřebuje, tak já, že bych mu to plnila jakoby, jako na dálku, nebo jak to říct. Já jsem jakoby jeho podpora a pomůžu mu vytvořit ten styl, ale nejsem ta, která prostě bych šla a slepě mu splnila nějaký shopping list, jo, když si myslím, že by mu to nefungovalo. Takže my vždycky prostě se spolu povídáme, on mi řekne o jeho životním stylu, o tom, co prostě, jakoby, jak vypadá běžný jeho den, kde třeba nakupuje nebo kolik je ochotný do toho prostě průměru třeba dávat, co jsou jeho možnosti. Bavíme se o tom tak jako celkově, i o jeho třeba rodině, nebo o práci, nebo o koníčkách, prostě jak tráví čas. No a potom právě podle toho, jako
co vyplyne, jo. Většinou děláme třídenní šatníku, že já prostě chci vidět, co doma má. A necháme tam to, co je prostě nositelný a to, co jako dává smysl. A doplníme potom podle mýho doporučení to, co si myslím, že by mu třeba sedělo nebo co by fungovalo. No a na nákupy vyrážím buď sama ve většině případů, že mu to tomu klientovi pošlu jenom jako inspiraci. A on prostě řekne, jo, fajn, to vyzkoušíme. A já mám prostě rozpočet od něj a jdu nakoupit ty věci sama, vím jeho velikosti. No, anebo když na tom trvá, tak můžeme jít spolu, to většinou dělají jako ženy, že chtějí u toho bejt. A vybereme to prostě na místě, no. Takže potom většinou to bejvá, že seženeme takový ty základní věci a takovou nějakou nadstavbu, prostě ta se potom pokračuje jako časem, jo, je to vždycky na dlouhodobější spolupráci a je to o takový vzájemný důvěře, takže v podstatě my se potom stáváme přáteli většinou, protože prostě jsme jakoby fakt spolu řešíme hodně jako takový intimní věci a je hezký potom vidět ten jejich jakoby jako progres a jak prostě se jim začne třeba dařit. Já měla jsem takhle klientku, co si prostě potom našla novou práci, že najednou jako měla do toho chuť a novýho přítele a prostě úplně fakt si ten život otočil jakoby o 180 stupňů, jo. Protože najednou prostě jakoby se rozářila a bylo to tím, že najednou ona jakoby byla spokojená s tím, jak vypadá. A v ten okamžik jsem si prostě jako i říkala, že to má velký smysl, to byla taková satisfakce. Takže asi takhle jako nejčastěji, no. Většinou potom, já když už ten jejich šatník znám, kolikrát líp i jak ten klient, tak jsem schopná jim prostě radit potom jako po telefonu, nebo když prostě jdu na nějakou akci, takže oni mají potom mě jako takovýho přítele na telefonu, když prostě si neví rady, nebo když třeba jdou sami nakoupit, že něco vidí, tak mi to jenom prostě pošlou a já tím, jak už je znám, tak jsem schopná jim jako poradit online, no. Takže je to takový, že pak už jsme taky jako kamarádky na telefonu a nakupujeme spolu kolikrát i jako na dálku, no. Tak je to hodně individuální. Každý má ty potřeby jiný. Ano. Čím myslíš, které ty nejvíce trpí česká společnost na to povléka? Jaké máme největší mouchy? No, já si myslím, že se to hodně zlepšuje, ale přesto největší mouchy jsou asi právě ta neformální moda u mužů a u žen tělový silonky. Takže já si myslím, že holky prostě, já jsem teda taky to nosila, já vím, že teda moje mamka za to nemůže, ale vždycky jsem prostě musela mít tělový silonky, když jsem šla na nějaké představení nebo na koncert klavírní, a tak jo, tak ono to k tomu patřilo, ale prostě my si neuvědomujeme, ženy si neuvědomují, že to je stále vidět prostě. A je to nejvíce, když se i vyfotíte, takže tělový silonky prostě vyměňte za aspoň světle třeba nebo poloprůsvitný černý, anebo je prostě nenoste, jestli třeba křečový žíly holky mají, tak prostě make-upem to zajet a je to dobrý. Ale to si myslím, že je u holek číslo jedna a u chlapů ta formální moda, prostě, že ty obleky fakt za prvý, že bývají většinou, když odmaturujou, tak si na to jsou donucený koupit v oblek, pak jim vydrží prostě 5 let, protože je z polyesteru a to je jasný, že se to nehne. A oni si to potom vemou na první schůzky, ale už si neuvědomují, že ten střih je úplně jinde. Já to chápu, ono je to prostě investice a já ty chlapy, já s nima dělám, tak já prostě vidím, že oni to kolikrát nechtějí řešit, jo. Je to pohodlnější to prostě vzít, ale já když potom vidím, jak oni prokouknou, když ten oblek jim sedí, tak to prostě je fakt úplně nádhera, jo. Takže to si myslím, že ta formální moda. A potom jako ponožky v sandálech, no, to se furt objevuje. Ale zase je super, že už se objevují i barevné ponožky prostě normálně jako ve smart casual v oblíkání, jo. Takže to si zase myslím, že je to takový 50 na 50, už se to zlepšuje, no. Ale ještě to chce kousek. Děkuju za otázku. Ano. Mě by zajímalo, kolik vaše služby se stojí běžně, průměrně? Tak já to mám podle hodinové sazby, anebo potom se s klientem bavím, když se třeba bavíme o nějakém balíčku, já nevím, třeba o tom kompletním, ale hodinovou sazbu mám 1100 korun za hodinu. Takže to je tak, jakoby od toho se odpicháme a potom je to na objemu práce, ale já si vždycky s tím klientem snažím domluvit prostě tak, aby to pro něj mělo efekt. Takže tak. A nejčastější je, že začínáme tříděním šatníkem a když potom třeba po čase vidí, já jim tam i doporučím, co si třeba dokoupit nebo kde to nakoupit, a jim ty doporučení dám. A oni většinou jdou sami potom, anebo
A pak mi většinou napíšou, že to, no, že chtějí ty asistovaný nákupy, nebo že chtějí třeba, že se o to postarám už potom. Ale je docela běžný, že se tak otrkávají ze začátku, jenom takhle třeba částí, a potom vidí, že jim to pomohlo a chtějí to prostě komplet, no. Ale taky je to fakt člověk od člověka. Mám lidi, co prostě chtějí rovnou třeba změnu image a prostě uděláme to ráz na ráz, no. Takže tak. Děkuji za otázku. Ještě někdo něco? Napadá vás? Tak já si myslím, že už bychom to asi mohli ukončit. Tak já jsem moc ráda, že jste dorazili. Děkuji za pozornost. A kdybyste chtěli cokoliv, tak můžete kontaktovat. Díky.